No, samozřejmě, co teď chci dělat? Chci natáčet videa, vlogy, challenge, určitě si pozvu pár hostů. Všechno je to jenom na vás, podle toho, jak mě podpoříte, nebo podle toho, no, tak. Jde hlavně o to, jak mě podpoříte, co budete chtít natáčet, jestli jim pásat a budete mít pokládat otázky, vám nemůžu odpovídat, nebo různé úkoly. Já nechci moc kopírovat nikoho, takže pokusím se myslet něco nového, určitě si budu nějaký challenge, pustím nějaké zastavení challenge a myslím, že by to mohlo být fajn a že ta kvalita tak špatná nebude a časem se zlepší.